rituálu vykurování je dobré si připravit oltář a tím pádem i prostor. Určitým způsobem rituál ohraničit, prostor rituálu ohraničit a připravit si veškeré potřebné pomůcky a nástroje, které při rituálu budeme potřebovat. My teď provedeme očistu energií člověka, kdy za pomocí pryskyřice z mirhovníku, mirhy, očistíme a zharmonizujeme energie pro uklidnění a harmonizaci ženských energií. Pryskyřice z mirhovníku, mirha, je pryskyřicí, která se používá ve směsích nebo pouze jednotruhová. V tomto případě použijeme mirhu keňskou. A smyslem očišťování a harmonizace je zkvalitnění života, zkvalitnění situací, které člověk prožívá. Mirha sklidňuje namáhanou mysl, spojuje nás s přírodou a symbolizuje ženské energie. Pokud tedy je potřeba zharmonizovat ženské energie, můžeme použít mirhu a dosáhnout tím výrazného zlepšení. Jak jsem to ukázal Davidovi, to musel být.